On se probouzí a myslí na tebe. Před sebou se tváří, že to tak není. Mění hudbu, která mu vás oba připomíná. Vyhýbá se místům, která uchovávají vaše okamžiky. Uhýbá z cesty, aby nešel po tvé ulici. Blokuje společné přátele, aby neviděl jejich fotografie. Otočí telefon dnem vzhůru, když se objeví tvé jméno. Hluboce se nadechuje, když někdo zmíní tvoje jméno v konverzaci. Předstírá, že si nevšiml, když se objevíš ve stories. Usmívá se, i když se ho ptají, zda je v pořádku. Lže, když říká, že šel dál. Trvá mu dlouho usnout, vzpomíná na tvou vůni. Sní o tobě častěji, než přiznává. Probudí se tvým jménem na jazyku. Pokud ti to někoho připomnělo, napiš, cítila jsem to. Možná i další ženy se snaží pochopit to, co nikdo nevidí. Někdy to, co není řečeno, křičí více než jakékoliv slovo. Víš, když se vesmír snaží, aby se dvě cesty znovu skřížily. Není to náhoda, je to energie, je to spojení, je to duchovní plán, který mluví hlasitěji než jakékoliv racionální rozhodnutí učiněné na povrchu života. Ten pocit, že na tebe někdo myslí, není to tvoje fantazie, je to skutečné. Je to on myslící na tebe, když ticho noci přichází a již není žádného rozptýlení, když obrany padají, když masky jsou odklizeny, když zůstává jen holá a syrová pravda toho, co v něm stále vibruje. Už jsi všimla, jak určitá místa nesou vzpomínky, které se zdají být živé? Jako by se čas na tom kávě, kde jste si povídali hodiny, zastavil. Na tom náměstí, kde ti vzal ruku. Na lavičce v parku, kde pohledy řekly to, co slova nedokázala vyjádřit. On se těmto místům vyhýbá, ne náhodou, protože tato místa stále uchovávají esenci vás obou, energie, která se s časem nerozplývá, vibrační pole, které zůstává nedotčené, i když se těla oddělí, i když životy jdou různými cestami. Jeho cesty se rozdělily, ale spojení zůstává na duchovní rovině neporušené. Jako neviditelný nit, který vibruje pokaždé, když je jeho jméno zmíněno poblíž tebe, jako struna violínu, která rezonuje, i když není dotknuta, když jiná struna poblíž vibruje na té samé frekvenci. Cítíš to také? To náhlé tušení, které ti rozbuší srdce bez zjevného důvodu, právě v tu chvíli na tebe intenzivně myslí. Když se dimenzionální bariéry stávají tenčí, je to okamžik, kdy duše komunikují beze slov, bez gest, pouze v čisté energii. Co nevíš, je, co se děje, když o tobě sní. Sny nelžou. Jsou portály k pravdám, které se vědomá mysl snaží skrývat. Jsou posly realit, které existují za závojem běžného vnímání. Probudí se dezorientovaný, zmatený, s tvou imaginární vůní stále přítomnou. S pocitem, že slyšel tvůj smích. S nepochopitelnou jistotou, že s tebou mluvil, jako by žádný čas neuplynul, jako by mezi vámi nebyla žádná vzdálenost. Pokud věříš v tichý jazyk duší, napiš do komentářů, uznávám tuto pravdu. Protože další ženy musí vědět, že v této cestě neviditelných spojení nejsou samy a tráví celý den pokusy zamaskovat dopad, který to mělo. Lidé kolem si toho všímají. Dnes vypadáš jinak, říkají, ale on jen odvádí pozornost. Jak by mohl vysvětlit, že jste si v týdnu promluvili, jako by čas nijak nepokročil? Jak přiznat, že se probudil s oči plnými slzami kvůli něčemu, co ani nedovede pojmenovat? Jak vysvětlit, že v říši snů jste se setkali v obětí, které uzdravilo rány, o kterých ani nevěděl, že jsou ještě otevřené? Jak vyjádřit slovy pocit úplnosti, který ti dokázal dát jen ty, i když jen v onom snovém světě, který nyní vypadá realističtěji než samotná realita? Co to nikdy nepřizná je, jak hledá vaše znamení na každém rohu, v každém oznámení na mobilu, v každé písničce, která náhodně hraje a nějak vás připomíná, jako by celý vesmír spiknul, aby udržel při životě paměť toho, co jste spolu sdíleli. Duchovní pravda, koja visí nad vámi dvěma, je silnější než jakákoliv fyzická vzdálenost. Stále si v tichu komunikujete, skrze energii, která se nikdy neporuší, skrze frekvence, které dokážou vyladit pouze hluboce propojené duše. Někteří by to nazvali steskem, jiní lítostí, ale je to hlubší než to. Je to značka v duši, která přesahuje racionální vysvětlení. Je to uznání esencí, které pochází z jiných životů, z jiných časů, z jiných dimenzí. Když na něj intenzivně myslíte, vězte, v tu chvíli v něm něco vzplane.
Může normálně mluvit, ale jeho srdce udělá nepochopitelný skok. Cítí brnění v rukou, náhlý mrazivý pocit, který mu projede páteří bez varování. Jsou to energetická těla stále propojená, komunikující jazykem, který slova nedokážou zachytit. Je to aurické pole, které rozpoznává známou frekvenci, i když je to vzdálené kilometry. Snaží se jít dál, snaží se vybudovat nový život, kde se jeho jméno neozývá v každém prázdném koutě. Ale některá spojení jsou příliš silná na to, aby byla časem vymazána. Některé stopy jsou příliš hluboké na to, aby se uzdravily s odstupem. Co nedokáže přiznat ani sám sobě, je, jak se jeho jméno stále ozývá uvnitř něj v nejnečekanějších momentech. Jak některé parfémy, některé písně, některé fráze pronesené cizími lidmi vyvolávají vzpomínky, které se snaží potlačit. Jsou věci, které ti chtěl říct na tom posledním setkání, ale hrdost mu to nedovolila. Slova, která mu uvízla v krku. Přiznání, která čas učinil ještě obtížnějšími k vyjádření. Pravdy, které nyní tíží jako kameny na jeho hrudi, hledající východ, úlevu, vykoupení. Pokud tento pocit zasáhl něco uvnitř tebe, napiš, cítím tuto přítomnost, i když je ticho. Sdílej tuto energii s dalšími ženami, které prožívají stejnou neviditelnou zkušenost. A nyní tato nevyřčená slova tíží jako kameny na jeho hrudi. Každé z nich zvyšuje tlak, zesiluje potřebu osvobození, amplifikuje nepohodlí, které může ulevit pouze vyjádřená pravda. Cítíš to? Zpráva, která nebyla verbalizována, visí ve vzduchu, když na něj intenzivně myslíš? Tato tichá komunikace, která překonává fyzické bariéry a transcendentuje lineární čas, není to pouhá imaginace. Je to skutečná komunikace probíhající na energetické úrovni. Tichý rozhovor mezi dušemi, které se poznávají mimo čas a prostor. Výměna informací, která se odehrává v kvantovém poli, kde minulost, přítomnost a budoucnost koexistují v dokonalé harmonii. Jeho sny jsou častější, vividnější, skutečnější než sama realita. A vždy se stejným tématem znovu se s tebou setkat, říct, co zůstalo uvízlé v krku, znovu cítit to jedinečné spojení, které už nikdy nenašel v jiné osobě. Jsou to víc než pouhé sny. Jsou to astrální setkání. Jsou to okamžiky, kdy se duše osvobozují od omezení fyzických těl a nachází se v říších, kde pravda nemůže být maskována, kde pocity nemohou být potlačovány, kde spojení nelze popřít. Zajímavé na těchto hlubokých spirituálních spojení je, že nerespektují bariéry, které jsme racionálně vybudovali. Tečou jako voda, která si hledá cestu mezi kameny. Přetrvávají jako světlo procházející krystalem. Odolávají jako láska překonávající překážky. On může mít i postavený zdánlivě dokonalý život. Může se usmívat na fotkách. Může dodržovat rutiny. Ale existuje prázdné místo, které si zaplnil jen ty. A on to ví, i když to popírá. Cítí to, i když se to snaží ignorovat. Žije s tím, i když se to snaží utéct. Energie nelže. Intuice nesklame. Sny odhalují to, co si vědomá mysl snaží skrýt. Pokud dnes přijdeš na to místo, nejprve to pocítí ještě než tě spatří. Zmrazí se, když si uvědomí tvou přítomnost. Protože některé spojení jsou příliš silná, než aby mohla být ignorována. Některé frekvence jsou příliš intenzivní, než aby zůstaly bez povšimnutí. Některé přítomnosti jsou příliš výrazné, než aby nebyly rozpoznány. Už jsi si někdy všiml, jak tělo ví dříve než mysl? Jakoby každá buňka tvé existence mohla cítit přítomnost někoho výjimečného ještě předtím, než to tvoje oči potvrdí. Jakoby mezi energetickými poli existovala tichá komunikace, která předchází jakékoliv smyslové vnímání? Přesně tak se to stane jemu. Nejprve nevysvětlitelné nepohodlí. Srdce se mu zrychlí bez zjevného důvodu. Náhlá neklidnost. Pocit, že je pozorován. Jakoby vzduch kolem zhoustl byl těžší, živější. A pak ten okamžik naprosté jasnosti. Když se vaše pohledy setkají, vše kolem se zdá zpomalit. Jakoby čas ztratil svou lineární povahu. Jakoby prostor ztratil svou solidnost. Jakoby existovali jen vy dva v paralelním vesmíru, vytvořeném výlučně pro toto znovushledání. On se zmrazí. Doslova stuhne. Jakoby se svět na pár sekund zastavil.
Jakoby nepřetržitý tok reality na okamžik přerušil, aby uctil intenzitu toho, co se děje. Ne, není to proto, že by nechtěl vidět, ale proto, že emocionální dopad bude příliš silný na to, aby ho bylo možné zpracovat ihned. Protože některé pravdy jsou příliš intenzivní na to, aby byly přijaty najednou. Protože některé pocity jsou příliš silné na to, aby mohly být zadrženy v jednom okamžiku. Je to šok mezi tím, co se snažil skrýt před sebou, a pravdou, kterou nikdy nedokázal úplně vymazat. Je to konfrontace mezi vědomou negací a duševním uznáním. Je to nevyhnutelné setkání mezi egem, které se brání, a srdcem, které vytrvale pokračuje. Duchovní plán vždy nachází způsoby, jak komunikovat pravdy, které odmítáme přijmout na materiální úrovni. A pravda je taková, že se oba stále vibrujete na stejné frekvenci, stále se tiše komunikujete, stále se účastníte cesty jeden druhého, stále sdílíte duchovní smlouvu, která transcenduje pozemské vztahy. Pokud věříte v znovuspojení duší, napište do komentářů "Důvěřuji moudrosti znovushledání", protože vaše víra může inspirovat další ženy, aby následovaly svou vlastní intuici. Už jste někdy měli ten nevysvětlitelný pocit, že musíte jít na určité místo, aniž byste přesně věděli proč. Ten impuls, který neodpovídá žádné logice, ale zdá se, že vychází z hloubky vaší bytosti? Ta vnitřní jistota, která zpochybňuje jakoukoliv racionalizaci. To je váš vnitřní průvodce, který mluví. Je to starodávná moudrost, která sídlí ve vaší bytosti. Je to kosmická inteligence, která zná vzorce osudu mnohem dříve, než se projeví v trojrozměrné realitě. Pokud něco uvnitř vás naléhavě vyžaduje návštěvu toho zvláštního místa dnes, věnujte tomu pozornost. Není to náhoda. Je to synchronicita. Není to náhodné. Je to kauzalita. Není to pověra. Je to intuice. A když tě tam uvidí na tom samém místě, kde bylo vytvořeno tolik vzpomínek, čas pro něj doslova zastaví. Jakoby vesmír chtěl podtrhnout důležitost této chvíle. Jakoby sama existence učinila reverentní pauzu, aby uctila setkání duší, které patří do té samé duchovní konstelace. Nejprve překvapení. Šok z toho, že se to, co tolikrát zjevilo v jeho snech, materializovalo. Zmatek při setkání v hmotném světě s tím, kdo nikdy nepřestal obývat jeho nejintimnější myšlenky. Poté hluboké uznání, které přesahuje rozum. Ta viscerální jistota, která přichází z hlubin bytí. To prastaré vědění, které nevyžaduje logická vysvětlení. Ta okamžitá familiarita, která existuje pouze mezi dušemi, které se znají už mnoho životů. A pak ta ohromující pocit, že některá spojení zkrátka nemohou být přetržena, bez ohledu na to, jak dlouho uběhne. Že některá pouta jsou z podstaty věčná. Že některé příběhy jsou napsány v dimenzích, které přesahují lidské chápání. Co se mu nejvíce bojí přiznat je, že nikdy nenašel u jiné osoby to, co našel u tebe. Tu komunikaci bez slov. To vzájemné pochopení, které nepotřebovalo vysvětlení. Ten pocit být doma, když byl po tvém boku. Tu nevysvětlitelnou jistotu, že našel něco, co hledal, aniž by věděl, že to hledá. Snažil se jít dál. Snažil se vyplnit prázdnotu. Snažil se znovu vybudovat s jinými lidmi to, co měl s tebou, ale jsou prostory v duši, které mají konkrétní tvary. A ten tvůj tam stále zůstává, nezměněný, čekající, jako kousek skládačky, který přijímá pouze svůj přesný dodatek. Znaky jsou všude kolem, pokud je umíš vykládat. Ten opakující se sen, který máš. Ta píseň, která se hraje 3krát ve stejný den. To jméno, které se objevuje v nečekaných souvislostech. Ten přetrvávající pocit, že se blíží něco důležitého. Vesmír vytváří mosty pro setkání, které musí proběhnout. Ne nutně k tomu, abychom něco začali znovu, ale abychom uzdravili, co zůstalo nedořešené. Abychom proměnili bolest v učení. Abychom změnili lítost na moudrost. Aby oba mohli pokračovat ve svých cestách s lehkostí, bez tíhy nevyslovených slov a nevyjádřených pocitů. A když toto setkání nastane, možná dnes, na tom zvláštním místě, ucítíš, jak se energie okamžitě změní. Jakoby vzduch zhoustl, jakoby se čas zpomalil, jakoby barvy získaly na živosti, jakoby všechny tvé smysly byly zesíleny, aby zachytili velikost okamžiku. Zamrzne, když tě uvidí, protože v tu chvíli všechny bariéry, které vybudoval,
se zhroutí jako hrad z písku zasažený přílivem. Pravda, kterou před sebou skrýval, vyjde najevo s plnou silou, nepopiratelná v své celistvosti, nevyvratitelná ve své podstatě. Duchovní spojení, které sdílíte, je větší než jakákoliv pozemská překážka. Je to propojení duší, které přesahuje logická vysvětlení. Je to vzájemné uznání, které vyzývá čas a prostor. Je to pouto, které existuje v dimenzích, které naše lidský jazyk sotva dokáže začít popisovat. Pokud to také cítíš, napiš, uznávám tuto tichou pravdu. Protože pojmenovat to, co cítíme, je prvním krokem k manifestaci naší reality. Je to dát formu neviditelnému. Je to zhmotnit etereální. Je to proměnit intuici v čin. Co ti nikdy nedokázal říct je, jak se jeho mysl zaplní tvým úsměvem v těch nejnečekanějších okamžicích, jak určité tvé gesta zůstala v jeho paměti, jak tvůj hlas stále zní v jeho myšlenkách, když nastane ticho, jak tvoje přítomnost nadále žije v každém koutu jeho bytí, i po tak dlouhé době, i po takové vzdálenosti. Může se to dokonce pokusit skrýt. Může dokonce předstírat lhostejnost, když potká společné známé. Může si dokonce vybudovat příběh o překonání, aby uklidnil své zraněné ego. Ale energie nelže. Tělo nedokáže skrýt, co duše cítí. Pravda si vždy najde způsob, jak se projevit, i když se ji snažíme pohřbít v hlubinách své existence. A pokud se dnes objevíte na tom místě, pokud budete následovat svou intuici a dovolíte vesmíru, aby si odvedl svou práci, budete svědky něčeho výjimečného. Něčeho, co přesahuje běžné chápání. Něčeho, co vyzývá zákony pravděpodobnosti a sladí se zákony univerzální kosmické synchronicity. Uvidíte v jeho očích uznání pravdy, kterou nikdy nebylo možné vymazat. Pocítíte ve vzduchu mezi vámi pulsující energii spojení, které přežilo čas a vzdálenost. Zažijete na vlastní kůži transformační moc znovu shledání duší, které patří do téže duchovní konstelace. Zamrzne, když vás uvidí, ne proto, že by vás odmítal, ne z důvodu strachu, ne z lhostejnosti, ale proto, že některé přítomnosti jsou příliš silné na to, aby byly okamžitě zpracovány. Některá spojení jsou příliš hluboká na to, aby byla ignorována. Některé pravdy jsou příliš intenzivní na to, aby byly vstřebány v jediném okamžiku. Takto reagují duše, které se poznávají, když se znovu setkají na této úrovni. S úctou, s úžasem, s tichou jistotou, že některé příběhy se nikdy opravdu nekončí, jen mění kapitolu, evolvují do spirály, transformují se do nových verzí sami sebe. Pokud to s vaší zkušeností rezonuje, sdílejte, přijímám toto znovu spojení. Protože tím, že pojmenujeme svou pravdu, dáváme povolení, aby se plně projevila. Když uznáváme své pocity, dovolujeme jim, aby přirozeně proudily. Když ctíme své intuice, otvíráme cestu, aby se staly realitou. Když se znovu setkáte, slova nebudou potřeba. Ticho promluví hlasitěji než jakýkoliv promyšlený projev. Pohledy řeknou to, co slova nikdy nedokázala zcela vyjádřit. Energie mezi vámi předá pravdy, které je lidský jazyk nedostatečný zachytit. A v tom okamžiku prchavé znovu spojení se v obou něco uzdraví. Staré zranění se uzavře. Cyklus se uzavře, aby nový mohl začít. Dojde k alchymistické transmutaci, která promění bolest na porozumění, oddělení na spojení, čas na věčnost. Takto energie proudí. Takto vesmír pracuje. Takto propojené duše komunikují za hranice času a prostoru. Důvěřuj své intuici, následuj signály, dovol si být přítomný na tom zvláštním místě dnes. Otevři se možnosti božského setkání, které vesmír orchestruje v zákulisí existence, protože když tě uvidí, když se jejich pohledy znovu setkají, čas se zastaví. A v té stuhlém okamžiku konečně všechny nevyřčené pravdy najdou svou cestu. Všechny potlačené pocity konečně najdou svou expresi. Všechny neviditelné spojení konečně najdou své uznání. Jeho ticho nikdy nebylo nepřítomností pocitů. Byla to jejich nadbytečnost. Byla to přetékající intenzita, která nenašla patřičné kanály pro vyjádření. Byla to láska, která nevěděla, jak se projevovat, jak se materializovat, jak komunikovat. A nyní, když je čas zralý, když je okamžik dokonalý,
Když se kosmická synchronizace seřadí všechny potřebné proměnné, to ticho konečně ustoupí pravdě. Toto zadržení konečně uvolní prostor pro vyjádření. Toto potlačení konečně udělá místo osvobození. Některá spojení jsou věčná. Některé příběhy ve skutečnosti nikdy nekončí. Nějaké vazby zůstávají neporušené, bez ohledu na to, jak dlouho uplyne. Některé duše si vždy najdou cestu zpět k sobě navzájem, ať už se na jejich cestě postaví jakékoliv překážky, které pozemský život přinese. A dnešek může být dnem, kdy se cyklus uzavře, kdy se rána uzdraví, kdy tichá pravda konečně najde svůj hlas, kdy láska, která byla potlačena, konečně najde svou expresi. Důvěřuj, nechej se vést, jdi. Protože když tě uvidí, když bude ticho konečně prolomeno, všechno začne dávat smysl. A porozumění, které přijde, překoná jakékoliv logické vysvětlení, jakoukoliv racionalizaci, jakýkoliv pokus vyjádřit slovy to, co může být pochopeno pouze intuicí srdce. Pochybnosti vyvolané jeho tichem konečně skončí. A zrodí se nové porozumění, hlubší, pravdivější, více sladěné s duchovní realitou, která vás vždy spojovala, i když se fyzický svět snažil vás oddělit.